tady ho máme osobně, Samsung Galaxy Tab. Na to osobní první zhledání, ačkoliv je inzerovaný, že je velmi tenký, tak působí přece jen trošku silnějším dojmem. Na spodní straně je široký dokovací konektor a reproduktory. Tady jenom mikrofon, sluchátkový konektor a tady je potom konektor pro SIMku a microSD slot. Tlačítka pro ovládání hlasitosti a pohotovostní tlačítko pro zapnutí. Displej má rozlišení 1024x600, samozřejmě se natáčí. Máme ho tady i s tou dokovací kolébkou, ta má HDMI výstup. Takže takto můžete Galaxy Tab používat a připojit ho k televizoru. Když se podíváte na ty aplikace, tak jsou v podstatě ty, které znáte běžně z Androidu, je tady i Market. Samsung to ještě trošku upravil, takže tak to vypadá. Například aplikace pro vytáčení, je v tom integrovaný telefon, ale nemá to tady nahoře reproduktor, takže musíte telefonovat buď pomocí handsfree tady do sluchátkového konektoru nebo přes Bluetooth handsfree. Máme tady aplikace, podíváme se třeba na e-maily. Opravdu velmi to podobá, velmi se to podobá iPhoneu. Teď, když to otočíte, tak naskočí druhý režim, kdy vidíte jednak seznam a současně jednotlivé zprávy. Prostě to, co znáte z iPadu, tak je k dispozici i tady. Všechny inboxy, funguje to tímto stylem, tak jak jste zvyklí. Dole potom jsou ještě čtyři tlačítka, je tady klasický menu, domů, zpět a hledání. Je v tom Android 2.2. Když to srovnáme tady s iPhone 4, tak vidíte, to je ta velikost zhruba. Abyste měli srovnání, jak je Galaxy Tab velký a jak má kvalitní displej. Zajímavé zařízení přijde brzy na náš trh. Očekáváme cenu zřejmě nad 15 000, vzhledem k tomu, že Galaxy S stojí 12, tak tento tablet bude asi cenou o něco výš. A zejména pak bude spoléhat na ta příslušenství, ale opravdu zajímavý výrobek. Těšíme se, až si ho podrobně otestujeme, proklepneme a zjistíme o něm další podrobnosti. Na ten první dojem je to prostě velký androidový tablet. A tady vidíte Galaxy Tab připojený přes HDMI. HD video jede na obrazovce. Další příslušenství, které bude existovat, je tato klávesnice. Takže normálně Galaxy Tab můžete v práci zacvaknout do klávesnice a používat jako takovou náhradu notebooku. A tady máte ve srovnání přímo s iPadem, jak Galaxy vypadá. Je o něco menší. Se podíváte na tu tloušťku, toto je Galaxy Tab a toto je iPad.